Řekli byste obyčejný kámen, ale i takový kámen může skrývat velká tajemství. Pochází ze srdce Evropy, České republiky. V oblasti Jižní Moravy leží město Brno, kde se nad továrnou Zetor tyčí nenápadný kopeček. Stránská skála. Vydejme se spolu na výlet, na cestu, která nás provede nejen prostorem, ale i proti proudu času. Pojďme se podívat do míst, která nám poodhalí tajemství onoho zdánlivě obyčejného kamene. Naše putování začíná před 156 miliony lety. Nalézáme se uprostřed druhohor na dně prehistorického moře Tethys. V průzračně blankitné vodě plavou ryby nejrůznějších podivných tvarů. Občas sem za potravou zabloudí žralok, velmi vzácně i ještěr Ichthyosaurus. Je to plas perfektně přizpůsobený vodnímu prostředí, tvarem těla podobný dnešnímu delfínu. Největší jedinci dosahovali délky až 23 metrů. V oceánu můžeme najít také celou řadu drobnějších živočichů. Narazíme zde na prastaré hlavonožce amonity v kulatých ulitách a belemnity s protáhlými těly, připomínajícími sépie. Na dně se mezi korály a řasami prohánějí malí mořští ráčci. Můžeme zde zahlédnout i ostnaté ježovky či lilijice, živočichy přisedlé ke dnu, kteří svým stonkem a chapadly připomínají stromeček. Těmi jedno doslova poseto. I před bezmála 160 miliony lety byli živočichové smrtelní. Ze schránek těch, kteří po uhynutí padali ke dnu obrovského oceánu, vznikala po miliony let usazenina. Hromada stavebního materiálu pro budoucí vápencovou skálu. Ocitáme se v období před 600 000 lety a náš pomyslný cestovatel v čase se probouzí na stejném místě. Stejném a přesto jiném. Místo moře je všude kolem nedotčená příroda. V mírném větříku se vlní nízká stepní vegetace a údolím lemujícím z jedné strany skalnatou vyvýšeninu se vine řeka. Z jedné z jeskyní, které v průběhu času vyhloubila ve vápencovém masivu voda, stoupá k obloze proužek modravého dýmu. Ano, žije zde člověk. Přesněji řečeno předchůdce dnešního člověka zvaný Homo heidelbergensis. V jeskyni si našel příbytek. Umí už vyrábět jednoduché nástroje, sekáč, drasadlo, ruční hrot. Dokáže lovit zvěř a dokonce se naučil i využívat oheň. No a když už jsme u toho ohně, na Stránské skále byly nalezeny jedny z nejstarších dokladů o jeho využití našimi předky na evropském kontinentu. Tyto vědomosti se našemu prapředkovi náramně hodí. Zdejší krajina není zdaleka bez života, ba naopak. Pro člověka ze současnosti je zde života víc než dost. K řece se přichází napít stádo slonů. Mezi keři se před spalujícím sluncem schovává nosorožec. Zdáli je slyšet řev lva a štěkání hyen. Na vápencovém skalisku nedaleko jeskyně se protahuje nebezpečný zabiják, tygr šavlozubý, největší kočkovitá šelma, která kdy žila na našem území. Přiblížit se k jeskyni si však netroufá. Má strach z ohně. Popojdeme o více než 500 000 let do středověku, na přelom 13. a 14. století. Na místě sídliště pravěkých lidí vzniká lom, v němž se těží vápenec. Ten využívají brněnští kameníci jako významný stavební i architektonický materiál. Kusy vápencového masivu využívají zruční stavitelé při stavbě chrámu svatého Petra a Pavla na brněnském Petrově. V tamní románské kryptě
Můžeme dokonce nalézt dobře viditelné skameněliny, vzpomínku na časy, kdy zde bylo moře. Kus vytěžené stránské skály je dobře viditelný i v monumentu z Deradova sloupu, 12 metrů vysoké gotické stavby, sloužící pravděpodobně k označení hranice brněnského městského práva. V 17. století vzniká za použití vápence ze stránské skály i jedna z nejkrásnějších barokních památek v Brně, kašna Parnas na Zelném trhu. Těžba na stránské skále netrvá věčně. Historie se však psát nepřestává. Je tu rok 1941 a Evropu dusí druhá světová válka. V té době vznikají pod Stránskou skálou, tak říkajíc na zelené louce, první budovy továrny dnešního Zetoru. Její tehdejší název je ale Flugmotorenwerke Ostmark, Gesellschaft mit beschränkter Haftung Wien, Zweigwerk Brien, a je součástí koncernu vyrábějícího součástky do stíhacích a bombardovacích letadel, montovaných například do stíhaček Messerschmitt Bf 109 a 110. V dělnických profesích zde pracovali především totálně nasazení chlapci a dívky z protektorátu Čechy a Morava. I v neradostné době plné slz píše Kámen ze Stránské skály historii. Z obavy před spojeneckým bombardováním začíná být v útrobách vápencového masivu budován komplex šachet a jeskyních chodeb. Právě sem mají nacisté v plánu přestěhovat techniku na výrobu leteckých součástek. Aby se nešířila poraženecká nálada, jsou dělníci přesvědčováni, že budují rozsáhlé kryty. Do podzemních prostor přivádějí elektrický proud, v mnoha z nich budují vlastní agregáty. Chodby jsou raženy v rychlém pracovním tempu ve 3 horizontálních patrech. Vrchní o délce 136 metrů sloužilo jako kryt. Délka štol ve středním patru dosahuje téměř 1 kilometr a spodní patro je dlouhé zhruba 200 metrů. Některé štoly jsou tak prostorné, že do nich může vjet i nákladní automobil. Od srpna roku 1944 došlo ze strany spojenců k masivnímu bombardování strategických cílů v Brně. Ani továrna Ostmark nebyla ušetřena a její nadzemní provoz byl téměř zničen. Komplex chodeb však není zcela dokončen a k přesunu výroby tedy nakonec nedošlo. Podzemní labyrint se však dochoval jako němý svědek těchto událostí až do dnešních dní. A co bude za dalších 1000 let? A za 1 000 000? A jak se budou na dnešní Stránskou skálu dívat naši prapotomci? Jaké tajemství bude Kámen vyprávět dalším generacím? Kdo ví? Možná bude v těchto místech zase moře a náš cestovatel se za pár milionů let probudí tam, kde usnul. Ale to už je vlastně úplně jiný příběh.